Takže čau, vítejte zpátky na Potítku, kde pokračujeme s naší sérií o literární vědě a dnes se podíváme na její úplné počátky do Ruska na začátku 20. století, kde se roku 1915 v Moskvě a Petrohradu utvořila první skutečná literárně vědná škola v dějinách lidstva. A já jsem to doteď bral dost na přeskáčku a mluvil jsem třeba o postmoderní, marxistické, feministické nebo kostnické teorii, ale od teď už to budeme brát postupně, chronologicky, a přes letošní léto bych chtěl vytvořit kompletní přehled všech významných literárních teorií. Nakonec si z toho můžeme vytvořit playlist tak, aby ty epizody byly správně chronologicky seřazené. A jako obvykle nejedná se ani tak o materiál pro vysokoškolské studenty různých národních literatur, ale spíš o snahu popularizovat teorii literatury pro širší veřejnost. No a chci to udělat už proto, že skutečně existuje výzkum, studie, podle které je středoškolská výuka literatury a lingvistiky ze všech oborů nejvzdálenější vlastně skutečné akademické situaci. Tedy, že čeština se vyučuje podle desítek let starých didaktických teorií a úspěšně ignorujeme veškerý pokrok, který učinila v posledních letech akademická sféra. No, takže když se na školách učíme třeba tu klasifikaci slovních druhů, přídavná jména, zajména, číslovky, nebo v hodinách o literatuře studujeme seznamy autorů a používáme termíny jako ichformový vypravěč, nebo říkáme, že metonymie je přirovnání na základě vnitřní podobnosti, tak je to asi to samé, jako kdybychom se učili informatiku na Windowsech 98 nebo v zeměpise pracovali s Československem a Sovětským svazem. No. A ruský formalismus je téma, které chci probrat celkem podrobně taky proto, že v současné literární teorii nám panuje taková zvláštní situace jistého jako šovinismu vůči zemím bývalého sovětského bloku. Dobře, pravda prostě je, že celá současná literární teorie vychází ze tří hlavních zdrojů a její základy položili filozofové a literáti ze tří zemí. Z Ruska, z Československa a z Rumunska. Nicméně pokud si najdete libovolný kurz zabývající se teorií literatury vyprodukovaný v některé západní zemi, především v Británii a Americe, tak se tam jako vždycky zmíní existence ruského formalismu a českého strukturalismu. Zmíní se, že vlastně francouzský strukturalismus z velké části vytvořili Rumuni, ale pak už se předstírá zkrátka, že, jako celá literární věda pomalu vznikla v Británii, ve Francii a v Americe. Není to pravda. Veškeré základy literární teorie prostě v těchto zemích přejaly až od rumunských, českých a ruských emigrantů, kteří tam utekli před Stalinem nebo později před Hitlerem. I když samozřejmě i Británie nebo Amerika mají své školy, no. I zbytek západní Evropy. No. Ženevská semiotika stojí za zmínku. Britská škola, pro kterou se vžilo označení nová kritika, taky stojí za zmínku. Jo, ta se začala vyvíjet jenom jako několik let po formalismu, ale o té si budeme povídat zase někdy příště. A samozřejmě to není ani tak jednoduché, že by literární věda jako vůbec neexistovala před založením formalistické školy, protože literatura nebo estetika se vyučovaly na univerzitách už v 19. století. Očividně nějaké základy přemýšlení o funkcích literatury položil už Aristoteles ve 4. století před naším letopočtem v díle Poetika. Ale ruští formalisti byli první skupinou lidí, která se nějak organizovaně pokusila sjednotit literárně vědnou terminologii a ustanovit nějakou metodu zkoumání literárního díla, která není založená jen na pocitech nebo sbírání faktů, jak to dělali pozitivismus nebo marxismus 19. století a jak se to dělá na řadě škol dodnes. No ale namísto toho formalisti vymysleli metodu, která se měla pokusit zkoumat literaturu rigorózně, systematicky a do co největší možné míry objektivně. To byl mimochodem celkový trend v humanitních vědách na přelomu 19. a 20. století, kdy byla humanitní studie pod tlakem extrémně rychle se rozvíjejících exaktních věd a filozofové zkrátka usoudili, že pokud se rychle nedají dokopy, nezačnou produkovat nějakou vědečtěji založenou práci, také matematici a biologové a ostatní zadupou do země a humanitní obory ztratí svoji pozici na univerzitních i akademických pracovištích. No a ve filozofii byl výsledkem tohoto tlaku především vznik fenomenologické metody prostějovského matematika Edmunda Husserla a v literatuře se v odpovědi na boom exaktních věd roku 1915 se skupilo několik ruských lingvistů a literárních historiků, kteří založili jednak v Petrohradu instituci nazvanou Společnost pro studium básnického jazyka, Nebudu se pokoušet vyslovit její ruský název, protože neumím rusky, ale pro tuhle společnost se vžilo akronymické označení Opojaz, odvozené z prvních písmenek toho ruského názvu. No a členy Opojazu byli někteří autoři, o kterých dneska budeme mluvit dále, především Viktor Šklovský a Boris Eichenbaum. No a kromě petrohradského Opojazu vznikl prakticky ve stejné době v Moskvě institut pojmenovaný Moskevský lingvistický kroužek, zkráceně MLK. No, jeho ústřední figurou byl jistý Roman Jakobson, dost možná nejvlivnější lingvista a literární vědec 20. století, který strávil celý život na útěku před totalitními režimy. Takže postupně žil v Moskvě, v Praze, v Paříži, nakonec ve Spojených státech. No a ve všech těchto čtyřech zemích strávil nějaký čas, učil tamnější vědce té vlastní formalistické metodě a zároveň se inspiroval i jejich národními vědeckými úspěchy. Nicméně, když se podíváte na jakoukoliv populární literární školu 20. století, ať je to formalismus, strukturalismus, postmoderní dekonstrukce, cokoliv, vždycky nakonec zjistíte, že někde na pozadí tahá za nitky Roman Jakobson, nebo alespoň někteří jeho přímí žáci a kolegové. A Jakobson je zároveň jediný, kterého vzala na milost i západní literární věda. Bezesporu proto, že psal anglicky, zatímco čeští a ruští literáti publikovali kromě svých mateřských jazyků především v němčině a Rumuni zase ve francouzštině. A abych ještě dokončil tohle historické povídání, předtím, než se pustíme do samotné literární teorie, formalistické, tak Opojaz a MLK vesele fungovaly během první světové války a i za Leninovy vlády. Tehdy byli v Sovětském svazu tolerovaní a vedli divoké, ale veskrze přátelské diskuze s marxisty. Třeba Lev Trotsky s nimi rád a dobře polemizoval o literárně vědných a literárně historických problémech. Nicméně, když se dostal k moci Stalin a upevnil svou moc, tak ruský formalismus a s ním spřízněný avantgardní futurismus byly prohlášené za dekadentní a buržoazní literární teorie, s jejichž pomocí ten komunismus rozhodně nevybudujeme, soudruzi. A jedinou možnou metodologií zkoumání literatury se stal marxismus. A naši milí formalisté měli dvě možnosti. Část z nich utekla do Prahy, kde pomohli založit Pražský lingvistický kroužek, zkráceně PLK, pojmenovaný analogicky k Moskevskému lingvistickému kroužku, MLKu. Dovedete si mimochodem představit, kolik existuje literárně vědných vtipů o PLKu a MLKu. Ale nikdo se jim nesměje moc těm vtipům. A druhá část vědců, která nechtěla nebo nemohla emigrovat, se musela své formální teorie vzdát. No, třeba zmiňovaný zakladatel Opojazu Viktor Šklovský publikoval v roce 1930 ten sebekritický článek pojmenovaný Památník vědeckého omylu, ve kterém se distancoval od formalismu a, jak napovídá název toho článku, prohlásil ho za vědecký omyl. Tohle samozřejmě neznamenalo zánik formalistické metody, která už v té době našla zastánce v řadě jiných evropských zemí, kde ještě bylo možné publikovat svobodně. Mimochodem tenhle proces se potom opakoval i v Československu, kde po vítězném únoru došlo k úplně stejné situaci. Český strukturalismus a s tím spřízněná avantgarda byly prohlášené za opět dekadentní a buržoazní směry, s jejichž pomocí ten komunismus nevybudujeme, soudruzi. No a zakladatel pražské školy Jan Mukařovský provedl stejně jako Šklovský veřejnou sebekritiku. Vzdal se strukturalistické metody a prohlásil, že marxismus je jedinou možnou metodou, jak zkoumat literaturu. Jo a s Mukařovským a jeho sebekritikou i přístupem k marxismu to bylo velice komplikované, ale to necháme na jindy, protože dnes se máme věnovat ruskému formalismu. No a myslím, že to, co jsem dosud říkal, stačí jako stručný historický úvod. Pamatujeme si teďka pojmy Opojaz, Moskevský lingvistický kroužek a pamatujeme si jména Roman Jakobson, Boris Eichenbaum, Viktor Šklovský. Aspoň tyhle tři byste se měli znát. Takže se můžeme podívat na to nejdůležitější, tedy co tihle tři a jejich kolegové udělali pro výzkum literatury a které postupy a vědecké metody zavedly. No, a jak už jsem zmiňoval, tak jejich cílem bylo stanovit nějakou exaktní a vědeckou metodu výzkumu literatury. Vymezovali se proti myšlence pozitivismu, tedy že literární dílo je determinované osobností a psychologií jeho autora. A vymezovali se i proti úvahám marxistů, kteří zase tvrdili, že literární dílo je odrazem sociálních poměrů a ekonomických vazeb. A oproti tomu oni tvrdili, že literární text musíme chápat nezávisle na jeho autorovi, nebo době a okolnostech vzniku. Jeho sociologii a psychologii chápali jako nějaké metafyzické pavědy, které produkují tak maximálně dojmologii. Jakobson to shrnul krásně ve slavném citátu, který vám teď přečtu. Cituji. Až dosud se literární historikové podobali většinou policii, která ve snaze zatknout určitou osobu by pro všechny případy odvezla všechny a všechno, co se nacházelo v bytě, a také osoby, které šly náhodou kolem po ulici. Tak také historikům literatury padalo všechno za oběť. Životní bytí, psychologie, politika, filozofie. Místo vědy o literatuře vznikl konglomerát odvozených disciplín. Jo. A namísto tohohle konglomerátu odvozených disciplín tedy formalisté usoudili, že hlavní a jedinou pomocnou vědou nebo pomocnou vědeckou disciplínou literární vědy musí být lingvistika, no, tedy nauka o jazyce. No a jejich uvažování bylo zhruba následující. Pokud se pokoušíte sestavit nějaký komplexní filozofický systém, musíte většinou začít tím, že vlastně definujete, co pro vás znamená filozofie, nebo co je to filozofie podle vás. A stejně tak formalisti museli začít tím, že definovali, co je literatura. Tedy co odlišuje literární dílo od textu, který není literární. No, dejme tomu, že úřední dopis, vědecký článek, cokoliv. No. Oni totiž formalisti moc dobře znali filozofii Edmunda Husserla a ty jeho pokusy o definice esencí věcí, jo, které jsem v díle o fenomenologii ukázal pomocí toho, jak můžeme nalézt esenci stolu. Jo. Tedy, že si vezmeme jakýkoliv fenomén, ať už materiální, jako je stůl, nebo myšlenkový, jako je, dejme tomu, přátelství. No a začneme ten fenomén zbavovat všech částí, které nejsou nezbytně nutné proto, abychom ho dál mohli nazývat stolem či přátelstvím. No a ve chvíli, kdy se dostaneme do fáze, kdy už nezbývá nic, co bychom odstranili, tak gratuluju, dobrali jsme se k esenci toho fenoménu. A Roman Jakobson se pokusil učinit totéž s literaturou. Pokusil se nalézt její esenci a zavedl pro distinkci mezi literárním a neliterárním textem termín literárnost. No a jádro té literárnosti nacházel na několika místech. No a v první řadě to tady bylo v jazyce, to už jsem naznačoval. No, formalisti usoudili, že je to poetický jazyk, který odlišuje literaturu od neliterárních textů. Jo? Úředník nebude v dopisu nebo zprávě psát o zářící lůně, soudce nebude zdůvodňovat rozsudek tím, že pachatel byl strašný to lesů pán. No a optik nebude definovat stín pomocí metafor a anafor o stínech sebevrahu, pro něž není lék, stínech starých pouličních nevěstek. Bylo by to hezké, ale od přírodních vědců nejspíš nemůžeme očekávat, že svůj výzkum budou publikovat ve verších a metaforách. Tomu musí být rozumět, že především vědeckému výzkumu. No a počátky formalistické školy se skutečně věnovaly především lingvistickému aspektu literatury nebo literárnosti. No to se týkalo především Mlku, Moskevského lingvistického kroužku a Jakobsona. Oni nejdříve zkoumali třeba zvukovou stránku slov, jo, tedy to, co způsobuje, že slova nebo i celé básně zní libozvučně, podobné věci. Jo. Vlastně, proč na nás rým působí jako příjemně, když ho posloucháme. A tím, kromě jazyka, taky jen tak mimochodem dostali do centra zájmu literární vědy také estetiku. Jinými slovy zkoumali, proč se nám umělecké dílo líbí, na rozdíl od novinového článku nebo úřední zprávy. A i tohle byl proces, který se ustálil v celé literární teorii 20. století. Tedy, že do centra zájmu literárních vědců se kromě jazyka dostala také estetika. Jo, ale samozřejmě jen u toho nemohli zůstat. Protože literárnost není jen a pouze výsledkem slovního materiálu. Jo? To by nám stačilo naházet dokupy několik poetismů a měli bychom báseň, ale tak to nefunguje. Že? Je to daleko komplexnější systém. No a tak se naši chlapci od výzkumu slov přesunuli k širším systémům. Jo? K celým básním nebo ke komplexním prozaickým dílům. No a jak napovídá název téhle školy, začali studovat jejich formu. Jo, tedy veškeré složky básně, které můžeme nějak exaktně měřit. A tak začali počítat, kolik slabik autoři v básních používají, čeho tím chtějí dosáhnout, proč je italský a anglický sonet členěný jinak, jak se liší formálně sonet Shakespeareův od Petrárkova sonetu, proč členíme romány na kapitoly, jaké existují druhy vypravěčů, jak může být příběh uspořádaný, tedy jestli vyprávěný chronologicky, rámcově nebo na přeskáčku. Jaké typy postav existují a prostě cokoliv, co můžeme nějak objektivně měřit a hodnotit, aniž bychom se museli uchylovat ke starším metodám. Jakože vysvětlujeme motivy v básni prostřednictvím zážitku z autorova života, jak to dělali pozitivisti, nebo že vysvětlujeme dílo jako produkt socioekonomické situace, jak to dělali a dělají marxisti. Když se vrátíme k té naší fenomenologii a té Husserlově takzvané eidetické metodě, to je to odštěpování všeho, čeho můžeme ten fenomén zbavit, tak přece, že literární dílo zůstane literárním dílem, i když ho zbavíme jeho autora, čtenáře nebo okolností, za kterých vzniklo. Tedy všech záležitostí, které zajímaly pozitivisty a marxisty. No, Shakespeareův Hamlet zůstane tím, čím je, i kdybychom nevěděli, kdo je jeho autorem ani z jaké doby pochází. I když formalisti samozřejmě pracovali především s ruskými klasiky nebo s ruským folklorem, ale to je jedno, že jo, to nic nemění na pointě. Jo? A tady už zase třeba, pokud jste viděli díl o recepční estetice, tak už můžete vidět, v čem se to lišilo. Že jo? Recepční estetika prostě říkala, že pokud dílo nemá čtenáře, tak neexistuje. Ale formalisti na to šli jinak. Ty říkali samozřejmě, že to dílo existuje, když nemá čtenáře. Proč by neexistovalo? Jo? A obě ty školy mají svým způsobem pravdu. To už potom záleží na vás, co je vám bližší. No ale teda přestože forma byla pro formalisty, už podle jejich jména, důležitější než obsah, tak samozřejmě obsah knihy nemohli úplně ignorovat. A oni se to snažili jako kamuflovat a místo dichotomie forma-obsah používali dvojici materiál a tvárný postup, ale to je teď jedno, že jo? Ve výsledku mluvili o formě a obsahu, i když formě říkali materiál. A z nemožnosti ignorovat obsah vyplývá i to, že literárnost textu nemůže být daná pouze jazykovými a estetickými prostředky, ale že literárnost musí být patrná i z nejen materiálních, ale taky z myšlenkových, tedy obsahových vrstev díla. Jo? A v tomhle smyslu je klíčová studie Viktora Šklovského, nazvaná Umění jako metoda, zařazená později do sbírky studií teorie prózy. A chci jenom říct, že jsem tuhle knížku už dostal v tomhle stavu a obávám se, že byla napadena psem nebo kočkou předchozího majitele. Každopádně v téhle studii zavedl Šklovský termín ozvláštnění. Jeden z klíčových prvků ruského formalismu a zároveň je to pro něj i jako další složka té literárnosti, té esence literatury. A Šklovský zjednodušeně řečeno tvrdí, že v běžném životě vnímáme naprostou většinu věcí jako naprostou samozřejmost. Jo? V našem vědomí dochází k jejich automatizaci. Jo? Automaticky předpokládám, že když chci přejít cestu, musím se rozhlédnout, jestli nejde auto. Jo? Automaticky se ráno hnedka po probuzení jdeme vyčistit zuby, automaticky si vezmeme lžíci, když před nás v restauraci postaví talíř s polévkou. Ne, že bychom mohli do restaurací, ale víte, jak to myslím. Automaticky předpokládáme, že když jdeme ven, musíme si vzít něco na sebe. No a podle formalistů je jedinou reálnou možností, jak narušit tuhle automatizaci, právě umění. Jo? Jenom umění je schopné vytrhnout nás ze všech těchto navyklých předpokladů. Jo? Ničím nás překvapit, ozvláštnit naše životy. Protože když se nepřehlédneme na přechodu, tak nás zabije auto. Jo? Když vyjdeme na nákup na Hatí, tak nás zatknou policajti za veřejné pobuřování, nebo jak se tomu nadává. A když nám k polévce dají v hospodě vidličku a nůž, tak se asi moc nenajíme. Že? Ovšem literatura, jejíž funkce není nápodoba reality, ale její narušování nebo rozšiřování, tak literatura má právě tu moc, jo, potenciál veškeré automatizované procesy narušit, jo, neboli ozvláštnit. A mimochodem všimněte si těch krásných historických souvislostí, jo, mezi vědou a uměním a tvorbou a teorií. V 19. století byly dominantní realismus a naturalismus, které prostě jen popisovaly svět v jeho co nejpravdivější podobě, jinými slovy dělali totéž, co ve vědě se pokoušel dělat pozitivismus. No a pak přišlo období avantgardy a futurismu, surrealismu, poetismu a jiných směrů a spolu s nimi vznikla i literární věda, formalistická, později strukturalistická, která si opět pokoušela ve vědě o totéž, co dělalo umění. Tedy o nějakou radikální změnu, narušení očekávání, ozvláštnění, nacházení nových forem a postupů a tak podobně. No to též platí pro současný postmodernismus, ale to už nebudu vysvětlovat, bych se opakoval vážně už příliš. Jo, ale chci jenom takhle na okraj poznamenat, jak když máme nějaké znalosti širšího kontextu, jo, umění, vědy, historie, tak do sebe začne všechno úplně krásně zapadat a dávat smysl. Jo. Což by byl opět i argument formalistů, že takový způsob uvažování je mnohem užitečnější než jen sbírání jmen, dat a pojmů. A to byla zase taková poznámka stranou. A teď zase zpátky k formalismu a jejich ozvláštnění. No a jak si ho v literatuře představovali? V případě poezie je to, myslím, jednoduché. Pokud necháme stranou jazykové, tedy materiální aspekty literárního textu, jako jsou že různé inverze, archaizmy, anafory, podobné záležitosti užívané často básníky, tak je v obsahové stránce díla se v poezii ozvláštnění dějí neustále. Každá básnická metafora je ozvláštnění, protože v běžné komunikaci se s básnickými metaforami nesetkáváme. Samozřejmě metafory nebo metonymie používáme všichni v běžné řeči. Vezme za kliku je metonymie, trefa do černého je metafora. Ale to už jsou právě metafory, které máme automatizované. Takže nepociťujeme jako metafory básnické. A vlastně řadu lidí v životě nejspíš nenapadlo, že metafory běžně používají. Zvlášť, když spousta lidí ani nedokáže vlastně metaforu nebo metonymii poznat v uměleckém textu. Ovšem, v běžné řeči už nebudeme používat komplexní básnické metafory a metonymie. Jako jsou třeba slunce jasná světu jiných, má oblíbená. Pokud se nebudete pokoušet někoho zbalit zrovna na to, že znáte Máchův máj, tak asi nepožádáte slečnu nebo chlapce, aby se s vámi šel večer dívat na slunce jasná světu jiných. Ale spíš řeknete, jestli se s vámi nechce jít koukat na hvězdy. Ostatně použití metonymie by v tomto případě bylo naprosto redundantní, protože když už někoho zvete na pozorování hvězd, tak je jasné, že se ho snažíte zbalit, že jo? No, to mě mimochodem vede k další odbočce stranou. Dneska jich bylo málo, protože myslím, můžeme Šklovskému zdatně odporovat, jo? Na druhou stranu, že ozvláštnění jako není záležitostí umění, jakožto artefaktu, ale že můžeme ozvláštnění příležitostně provozovat i v běžné řeči, nebo že naše činy můžou být formou teda umění. Jo? A omlouvám se, pokud se dívá někdo mladší 18 let, ale když už jsem načal to pozorování hvězd, úplně stejně, že můžeme použít frázi nechceš se jít podívat na mou sbírku motýlů. Všichni nějak kolektivně tušíme, že motýly dnes už skoro nikdo nezbírá, že se jedná o nepřímou nabídku sexu. Je to klišé, že jo? No a v tomhle případě už se nejspíš jako jedná o kód, který máme zautomatizovaný a řada lidí by ho asi ani nepovažovala za ozvláštnění. No ale vyloženě ozvláštňující už by byla jiná situace, kterou se s dovolením vypůjčím od Slavoje Žižka, jako obvykle, který mluví o filmu Odpískáno. No, někdy z 90. let hrál v něm mladičký Ewan McGregor, předtím, než se z něj stal Mr. Jedi. A v tom filmu je scéna, v níž McGregor doprovází domů nějakou dívku a ona se ho před dveřmi svého domu zeptá, jestli chce zajít k ní na kafe. A on řekne, že jo, jenom dodá, že je problém, že nepije kafe. No a ona odpoví, že to nevadí, protože doma stejně žádné kafe nemá. A tohle je, myslím, už mnohem více ozvláštňující způsob nebo postup než sbírka motýlů. A teď si trochu jako protiřečím, že jo? Protože jsem vzal příklad z filmu, tedy z uměleckého díla. Ale takových situací jsou, myslím, naše životy jako plné. Tedy, že přijdeme s nějakým skutkem nebo slovním spojením, které je dostatečně ozvláštňující na to, abychom mohli vyvrátit Šklovského tvrzení, že ozvláštnění je možné pouze v rámci umění. Že jo? To Saturninovo házení koblih je forma ozvláštnění. No. No a nebo bychom potom ještě mohli, že jo, prohlásit, že i naše běžné životy jsou schopné produkovat umění? S tím by jistě někteří souhlasili. Konec konců český avantgardní poetismus byl postavený na myšlence, že ze života uděláme umění a z umění uděláme život. Ale OK, odbočky stranou jsou v tomhle díle už častější než můj původně zamýšlený obsah, zpátky k formalismu. No a Šklovský teda tvrdí, že v poezii je ozvláštnění vlastně snadné. No, že poezie je ze své podstaty založená na ozvláštnění. Ať už je to zvláštním slovosledem, slovní zásobou básníku nebo metaforami, nebo že poezie je ozvláštňující už tím, že se k nám nesnaží promlouvat jako přímo a jednoduše, ale naopak svoji zprávu maskuje a zpomaluje procesy jejího předání právě pomocí metafor a tak podobně. Komplikovanější už je to s prózou, kterou se Šklovský zabýval především, zatímco Jakobson dělal spíš poezii. Dobře, si vezměte, jaké existuje množství prozaických knížek, které žádné ozvláštnění nepřinesou, které se nezmůžou na žádné větší prostě překvapení, než je nějaký dějový zvrat. A vzhledem k tomu, že především v mainstreamové literatuře dějové zvraty automaticky očekáváme, tak jejich existence ve výsledku ozvláštnění neznamená, že? Možná by vlastně bylo více ozvláštňující, kdybychom našli nějakou mainstreamovou prózu, která žádný dějový zvrat neobsahuje. A naprávě několik takových příkladů, jo? Kde je absence překvapení samotným překvapením. No, teďka spoiler alert, ale jediný film, který jsem viděl poslední 4 roky, takže opět budu mluvit o filmu 3 billboardy kousek za Ebbingem. Jo? A v něm se jedná o to, že místní šerif vyšetřuje znásilnění a vraždu vlastně dcery, protagonistky toho filmu. A pointa toho filmu je, že toho vraha nakonec nenajdou. Vyznění toho filmu nespočívá v tom, že najdeme a potrestáme zločince, ale v tom, že protagonistka konečně přijme fakt, že někdy se stane zločin, který není možné vyřešit, a přestane toho šerifa obvinovat z toho, že neudělal dost pro dopadení vraha její dcery. To je podle mě naprosto geniální ozvláštnění nějakých zažitých žánrových stereotypů. Nebo mě napadá, že nejnovější trilogie Hvězdných válek. A pro mě jako velkého fanouška té série to bylo z větší části zklamání, ta poslední trilogie, ale na druhou stranu tam byl jeden chytrý, myslím, a působivý moment, který mi udělal fakt velkou radost. A tak se omlouvám, pokud neznáte Hvězdné války. Dan vám hodí na obrazovku, na který čas máte přeskočit, protože se prostě nebudete chytat ve všech těch jménech postav a v číslování epizod a tak podobně. Ale že jo, 7. epizoda Star Wars je vlastně pastiš 4. epizody. V postavě Rey se nám opakuje příběh Luka Skywalkera. Tedy máme sirotka, který má kouzelnické nadání, žije na nějaké zapadlé planetě, ale nakonec se vydá na dobrodružnou cestu, na jejímž konci se mu podaří zničit hlavní základnu fašistického režimu, který vládne galaxii. No. A příběh 7 je úmyslně dělaný jako nápodoba 4. No, to není chyba, ale záměr. Pastiš je legitimní umělecký postup. No a v původních Hvězdných válkách zjistíme, že Luke Skywalker není ve skutečnosti sirotek, ale že jeho otec je hlavní padouch, Darth Vader. A stejně tak v nových epizodách je Rey posedlá tím, aby zjistila, kdo jsou její skuteční rodiče. Ale jelikož my už vidíme, že nové epizody jsou pastiš, tak automaticky očekáváme, že dojde k odhalení toho, že Rey je dcera nějaké důležité postavy. Snooka, nebo Jody, nebo Luka Skywalkera přímo. No a podle mě bylo geniální ozvláštnění to, když ji na konci 8. epizody ten Kylo Ren odhalil, že její rodiče byli ve skutečnosti prostě nějací vesmírní vagabundi, kteří malou Rey nechali jejímu osudu na nějaké zapadlé planetě. A tohle byl podle mě snad nejlepší moment celé té nové trilogie. Prostě vážně nečekané ozvláštnění, dané tím, že vlastně žádné zásadní odhalení nepřišlo. Přestože jsme všichni prostě věděli, že k němu musí dojít. Nedošlo. Tedy alespoň v případě, že známe, že celou sérii jsme to věděli, nebo jsme si to mysleli. A v případě, že jsme pochopili, že nejnovější trilogie byla vystavěná na principu pastiše. A oni to pak samozřejmě zkazili v poslední epizodě, že v 9, tam, kde prostě muselo vyjít najevo, že Rey je ve skutečnosti dcera císaře Palpatína. Takže se tvůrcům povedlo dokonale zabít aspoň ten jeden světlý moment, který se jim v té poslední trilogii povedlo vytvořit. No. Takže to máme jeden příklad ozvláštnění z artové kinematografie, z billboardu, jeden z populární kinematografie, z Hvězdných válek, a samotný Šklovský samozřejmě používá příklad z tradiční ruské literatury. No a uvádí jednu povídku od Tolstého, jejímž vypravěčem je kůň. No, to je už samo o sobě ozvláštňující. Horsí snou spík. Ale zároveň to Tolstému slouží jako nástroj nějaké nepřímé kritiky ruské společnosti. No, protože tam ten kůň mimo jiné podivuje nad tím, proč lidi tak často používají přivlastňovací zájmeno, že jo? Můj, moje, v souvislosti s věcmi, ke kterým nemají žádný skutečný vztah. Že jsou jen posedlí touhou potom něco vlastnit, i když jim to k ničemu není a vůbec to nepotřebují. Nebo tam, myslím, ještě z pohledu koně přemítá nad absurditou konceptu pohřbu, že on jako kůň nechápe, proč mají lidi potřebu vkládat své mrtvé oblečené do rakví a zakopávat je pod zem, když je prostě můžou hodit na hnuji, stejně jako by to udělali s mrtvým koněm. A tím se nejsem úplně jistý a možná míchám dvě věci dohromady. Nicméně pointa je, myslím, jasná. Pokud vám prózu vypráví zvěřátko, tak se očividně jedná o nějaké ozvláštnění. O narušení našich automatizovaných očekávání, že vypravěčem bude buď člověk, postava, nebo aspoň nadosobní vypravěčská entita, reprezentovaná tím skrytým, vševědoucím, reformovým vypravěčem. A mimochodem ještě jednu poslední asi důležitou věc chci probrat v souvislosti s ruským formalismem, a sice jejich koncepci dějin literatury. Protože, jak už jsem říkal, tak formalisty při analýze díla absolutně nezajímalo, kdo je jeho autorem, ani ve které době vzniklo. A tak byste možná mohli očekávat, že je nezajímala ani literární historie. No a vyčítal jim to i zmiňovaný Lev Trotsky, myslím, že v knize Literatura a revoluce. A to ale nebyla pravda. Jo? Formalisti vytvořili i vlastní teorii dějin literatury, nazvanou literární řada, a která byla ale opět postavená na konceptu ozvláštnění. No, protože marxisti samozřejmě tvrdili, že literatura se vyvíjí v souvislosti se změnami ve společnosti. A to je podle mě pravda. Zkrátka středověká společnost nahrávala tvorbě rytířských eposů nebo románů, atmosféra osvíceného kapitalistického 19. století vedla k nástupu modernismu, první světová válka stvořila avantgardu. To je podle mě očividné. Nicméně, podle formalistů, především Jurije Tyňanova a Borisa Eichenbauma, se literatura vyvíjí takzvaně imanentně, nezávisle na sociopolitické situaci, vlastně v rámci nějakého vnitřního procesu, odehrávajícího se čistě v rámci literatury. Jo? A jako pohon, motor, by řekli oni, toho procesu, chápou ruští formalisti právě motiv ozvláštnění. Opět. Tedy, že v každé epoše lidstva máme nějaké dominantní téma i formální stránky literatury. Může to být sonet, hrdinský epos, rytířský román, cokoliv. No a podle formalistů, zkrátka čistě v rámci literárního vývoje, dojde k tomu, že se užívání jistých forem či témat nutně zautomatizuje. Že když budou psát všichni autoři rytířské romány o králi Artušovi, nakonec to přestane bavit autory i čtenáře, a když se objeví nějaká nová forma nebo nové téma, způsobí ozvláštnění, začnou ho napodobovat jiní autoři a vyhledávat jiní čtenáři a pomocí toho dojde samovolně k vývoji literatury. Že? Protože ve výsledku vždycky musí nakonec dojít k automatizaci a následnému pokroku pomocí právě ozvláštnění. Pomocí toho, že někdo přijde s nějakým novým konceptem, který ale postupem času opět se stane automatizovaným. Jo. Jinými slovy, evropští spisovatelé podle formalistů nepřestali psát rytířské romány proto, že přestali existovat rytíři, ale proto, že už nikoho nebavilo psát ani číst o rytířích. Jo? A opět mě tenhle přístup přijde jako zkrátkozraký a myslím, že je prostě čiré ignoranství, pokud ignorujeme vliv dějin na podobu literatury. Ale tady zkrátka musíme brát v úvahu jednak to, že ruští formalisti jako neměli moc na čem budovat. Jo? Byli první, kdo se pokoušel o nějaké vědecké uchopení literatury. No a to ignorování socioekonomických politických faktorů bylo nejspíš možná i podvědomě způsobené tím, že se snažili zuby nehty držet literatury a lingvistiky. Že nechtěli tyhle dva obory špinit nějakými jinými obory, které považovali za metafyzické, jak jsem to četl v tom citátu od Jakobsona, tedy sociologii nebo politologii. A že se snažili prostě udělat z literatury nějakou novou matematiku, ve které vám vždycky musí stačit matematické postupy. Analogicky k tomu chtěli veškeré literární vysvětlovat pomocí literatury samotné, nebo pomocí její nejbližší pomocné disciplíny, tedy lingvistiky. A při ignorování dějin mohlo hrát opět podvědomě roli i to, že se pokoušeli jako za každou cenu vymezovat proti marxistům, ale to už bych se sám pouštěl do psychologizování, což nechci. A teda, jak říkám, ruský formalismus rozhodně nebyl dokonalý. Ale autorům, jako byl Jakobson, Šklovský, Tyňanov nebo Eichenbaum, se podařilo položit ty pomyslné základy. Díky jejich práci mohli v tomhle směru uvažování o literatuře pokračovat jejich následovníci v Praze, v Paříži nebo v New Haven, jo, na Yaleově univerzitě. A formalisti po sobě zanechali několik jako metodologicky zcela zásadních prací, případně vymysleli některé termíny, které se třeba občas používají v literární teorii dodnes. Jo. Dokonce myslím i na některých středních školách. Může být případ třeba té dichotomie fabule a sižet. No, když fabule je samotný materiál a příběh, jak se odehrává chronologicky od začátku do konce, zatímco sižet je způsob uměleckého zpracování příběhu, kde různé dějové odbočky, skoky v čase a retrospektivy a tak podobně. No. To už jsem mimochodem zmiňoval, že oni nemluvili o obsahu a formě, ale o materiálu a postupu. A opět tohle rozdělení je už zastaralé a v moderní literární teorii se spíš než fabule sižet používá dichotomie příběh a diskurs. A to už by zase bylo téma na jindy. Ale prostě jsem dnes chtěl hlavně naznačit, jak jako naprosto zásadní bylo pro výzkum literatury to, že se během první světové války v Petrohradě a v Moskvě sešlo několik chytrých hlav, které se prostě rozhodly, že je potřeba začít brát literaturu vážně. No, a přestat už jenom sbírat fakta o životech autorů. No a kdykoliv dneska otevřeme jakoukoliv teorii nebo i praktickou příručku o tom, jak napsat knihu, jak napsat scénář, jaké formální postupy používat i třeba při natáčení filmu, všechno tohle nás nakonec prakticky vždycky zavede zpátky až k metodám ruského formalismu. Takže pokud někdy potkáte nějakého Američana, Francouza nebo Brita, který vám bude tvrdit, že moderní literární teorie vznikla u nich, tak ho můžete opravit a říct, že ve skutečnosti vznikla v Rusku, odkud se přesunula do Československa. A to je, myslím, pro dnešek všechno. Šklovský se formalismu vzdal, ale Jakobson ho vzal s sebou do Prahy, kde se skamarádil s českým literárním teoretikem Janem Mukařovským a společně začali formalismus přetvářet v novou metodu, nazvanou později strukturalismus, a o té si budeme povídat někdy příště. A jinak to znáte, no? Jestli se vám video líbilo, něco jste se naučili, alespoň něco je o zvláštnění, tak můžete dát like, odběr, sdílet, komentovat, vlastně cokoliv, co pomůže tomu záhadnému YouTube algoritmu. A taky nás můžete najít na nějakých sociálních sítích, že jo? Na Facebooku, na Instagramu. Finančně podpořit nás můžete na Patreonu, kde za to dostanete přístup k nějakým novým epizodám, nebo k nějakým spíš nezveřejňovaným epizodám, které nedáváme na YouTube. Tak jsem právě dělal jeden díl o Janu Mukařovském, celkem podrobnější. Příští týden tam budu dávat svůj neslavný pokus zkusit si loňské přijímačky na bohemistiku. A pokud se chcete zasmát, jak doktor bohemistiky by měl problém se dostat na bohemistiku, tak to taky můžete čeknout. A to je, myslím, pro dnešek všechno. Takže čus.